Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vážení a milí příznivci folkloru. Jsem opravdu velmi šťastná, že se tady s váma můžu setkat na už druhém dní hudeckých dnů ve Staré Břeclavi. Letos máme 37. ročník a po dvou letech, když jsme se nemohli tady tak sejít, když jsme se mohli nadechnout a nebo jsme si společně zaspívali, už konečně tady v plné síle jsme ve Staré Břeclavi, abychom si užili tento nádherný svátek slováckého folkloru. Letos si připomínáme velmi významná jubilea. Je to 100 let, co se narodili 4 opravdu vynikající osobnosti slováckého folkloru. Prvním z nich byl Vítězslav Volavý, etnograf, hudebník, tanečník, který je spojen především se Strážnicí. Další Jaromír Nečas, hudebník, pedagog a redaktor Českého rozhlasu. Také Juraj Petrů, hudebník, zpěvák, sběratel, který svůj profesní život spojil především s Kyjovskem. A také Jaroslav Václav Staně, malíř, grafik, scénograf, hudebník a choreograf z Uhersko-Hradiška. Dámy a pánové, i tyto 4 osobnosti dnes večer společně vzpomeneme. Dovolte mi, abych už na jevišti přivítala první a domácí cymbálovou muziku Břeclavan.